Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videjka. Manželka mi šla na noční, tak co takhle večer sám doma, tak jsem se rozhodl, že pro vás natočím další videjko. A tentokrát tu máme nový videjko, takovou novinku, máme tady ochutnávku. Máme tady ochutnávku od zpěváka Kalina, čaj, a máme tady ochutnávku novou kolu Oreo. Takže ochutnáme tady ty dva výrobky, tak jsem na to zvědavej. Tady to mi vlastně řekla manželka, že by to mohlo být dobrý. Je to od toho zpěváka Kalina a tady máme teda limitku kolu Zero Oreo, z přichutí Orea. Tak co vyzkoušíme nejdřív? Tak asi vyzkoušíme Popstar a pak si dáme tady tu plechovku. Tak jo, jdeme na to. Jdeme to vyzkoušet, takže dáme si první ten čajík. Je to z přichutí broskve. Takže uvidíme. Voní to docela pěkně. Běží jako nestý čaj. Tak jdeme na to. Ale to je dobrý. To je fakt dobrý. No. Já bych řekl, že to je lepší jak nestý čaj. Jo, tak to fakt jako doporučuju. Takže doporučuju. Určitě, je to sice malinký, stojí to teda docela dost, stojí to kolem 30 korun, taková malinká ta, ale je to fakt dobrý. To se mi zase nezapovedlo, je to broskev a vanilka. A vanilka tam není skoro vůbec cítit, tam spíš cítit ta broskev. I vůní, i vlastně chutí. Takže 100% ton z toho je fakt vynikající. A teď se zvedali teda na tu kolu. Tu teda nemám vychlazenou, teď to bylo vychlazený, takže doporučuji určitě to vychladit. A teď zkusíme teda tady to. Tak cítím tam ty Oreo sušenky, 100%. Je tam co tam cítit. Je to teda bez cukru, takže jdeme na to. Takže na zdraví. No, musím říct, že jsou tam taky cítit ty sušenky. Docela dost, jsou tam cítit ty sušenky. Já bych řekl, že se jim to povedlo. Určitě to není na každodenní pití jako klasická kola nebo pepsina, ale určitě tak jako, že si koupíte takhle jednu flašku, tak určitě bych tam jako to, bych si dokázal představit, že se dokáže vypít. Je to jako docela sladký, na to, že to je bez cukru, tak je to docela sladký. Jako. Ale jinak jako chuťově to je velmi dobrý. Tak já si myslím, že za mě oba dva výrobky doporučuju. Spíš teda ten čajíček je lepší teda, si myslím. Ale zase kole se zase něco povedlo. Takže určitě zaběhněte, obě dvě jsem koupil v Kouflandu 30 korun a myslím, že taky 30 korun, takže si myslím, že pro vás jsem koupil na ochutnávku, určitě to. Takže když máte nějaký zbytečný peníz a chcete ochutnat, tak určitě jděte do Kouflandu, určitě to mají i v jiných obchodech, ale my jsme to dorazili do Kouflandu, tak určitě doražte do Kouflandu a určitě si je kupte. Tak jo, tak to bylo tady pro to videjko všecko, teď z té ochutnávky, pokud budete víc chtít ochutnávek, tak hoďte lajčisko pod videjko a u dalších videí se na vás budu těšit, zatím
Páčko.